Volejbal, který patří mezi nejtradičnější a nejoblíbenější kolektivní sporty u nás, slaví v letošním roce 100 let. Tak významné výročí oslavil Hradec Králové i Královéhradecký kraj ve dnech 25. až 27. června na Téje Slavia Hradec Králové. My nechtěli zůstat pozadu, takže jsme tady v Hradci Králové uspořádali vrcholnou akci toho všeho v našem kraji, což bylo přátelské utkání s Valbřichem, jak výběr žen, tak mužů. Oba dva manšafty zvítězili. Dopoledne jsme tady měli mateřskou školku a minivolejbal a večer byla opravdu ta významná akce, kdy byli ocenění významní sportovci z mládeže, trenéři a i ty funkcionáři z celého kraje. A volejbal se během třídenních oslav hrál na Slavii opravdu od rána až do večera. V rámci oslav se uskutečnilo i mistrovství republiky žáků v kategorii 16-letých. Některé týmy vzaly třídenní volejbalový maraton i jako přípravu na mistrovství Evropy. To je družstvo, my jim říkáme teda soukromě teda svazové lvíčata, ročníku 25 a oficiálně z hlediska Evropy je to U17, to znamená, jsou to hráči mladší 17 let a od 10. července máme mistrovství Evropy v Albánii, jedeme, takže to je to jedno ze závěrečných příprav a ten turnaj jsme využili právě tady ten příhodně, na to bychom si zahráli. Připraveny byly i další doprovodné akce. Lidé si mohli prohlédnout i putovní výstavu Českého volejbalového svazu. Volejbal se může v Královéhradeckém kraji opřít o hustou síť klubů a dlouhodobých soutěží s velkým jehlasem. Ať už je to na Téje Slavia Hradec Králové nebo v Dřevěnicích, kde se koná nejoblíbenější antukový turnaj v republice.